Co mu síly stačily po všech čtyřech, dokud nedorazil do domu babičky. Zaťukal na dveře a babička povídá. Co to je? To jsem já, babička, Karkulka. A to se tak vyřízená. Protože jsem za tebou spěchala. Jdu tě odevřít. Proč máš tak velké oči, babi? To mám, Karkulko, proto, abych tě lépe viděla. Proč máš tak velké uši, babi? To mám, Karkulko, proto, abych tě lépe slyšela. Tobě narostly fousy, babi. To mám, Karkulko, proto, aby mi zima nebyla. Proč máš tak velkou pusu, babi? To mám, ty hloupá, proto, aby tě lépe pozřela. Yeah.
starou matraci, bude z něho hlídací. Dal mi starou matraci, bude z mě hlídací. Až trochu vyrosteš, a budeš v rozkoku. Já bych tě, jestli chceš, požádal o ruku. O ruku, o ruku. Že jsem takhle zbarvená, říkají mi červená. Karkulka červená, že jsem takhle zbarvená. Zelení, ty budeš můj milený. Zelená a červená, bude ze mě tvá žena, bude ze mě tvá žena. Když Karkulka vyrostla, tak jí požádal o ruku. A za nedlouho se jim narodila malá Karkulka. Malá Karkulce se narodila další. A další. A další. A tak to šlo po několik let, až jsme se ocitli v přítomnosti. Friends, and you came to me out of the blue.
prosím, vaše záliby. Už od svých 4 let chodím na balet 5x týdně, trénink trvá vždy 6 hodin. Já hraju na klavír, mám 3 hodiny týdně a každý den plně trénuji, opravdu mi to jde. Zajímavé, a vy? Dobrý den, já každý den hraji 6 hodin na housle a na hodiny docházím 4x týdně. Proč jste se přihlásili do výměny dětí? Abychom všem ukázali, jak je naše rodina dokonalá. Tak děti, ukažte něco. A na druhé straně uvidíme rodinu Kanálových. Neboli Pavla a Gertrudu. Pavlovi je 45 a Gertrudě je 49. Mají spolu 8 dětí. Kolik máte uspořeno? No tak, děti jsme na 2 roky poslali do Číny, aby jsme vydělali. Dobře. Jaké jsou prosím vaše záliby? Tak znáte to, ne? Od rána do večera v hospodě a vlastně od večera do rána taky, no. Chodíte vůbec do školy? Školu jsme opálili, takže asi ne, no. Jaká bude tedy vaše budoucí práce, když nechodíte do školy? Co je práce? Co? Proč jste se vůbec přihlásili do jiných dětí? Chceme prachy. Setkání rodičů Bubáčkových s dětmi Kanálových. Každou chvíli už by tu měli být. Doufám, že budou hodní. Máš pravdu, ale žádná rodina není tak dokonalá jako ta naše. Doufám, že těch dětí nebude hodně. Hrajete na nějaký hudební nástroj nebo tancujete?
Zájmy? Hospoda je priorita. Vypadá to, že pro vás první setkání bylo velmi šokující. Jak to ohodnotíte? Bylo to strašné, doufám, že se budou mít. A vy? Horší děti jsem v životě neviděla. Je mi z nich špatně. Teď se přesuneme na setkání rodičů Kanálových s dětmi Hubáčkových. Vypadá to, že pro nás první setkání bylo taky velmi zajímavé. Jak hodnotíte své pocity? Jsou tak čistotný, ale aspoň je vím, že mě uklid. Snad mám tady uklidě. Teď se přesuneme k dětem Kanálových, kde rodiče Hubáčkových je nechali sami doma. Uvidíme, jak se to vyvine. Přesuneme k rodičům Kanálových, kde se Gertruda rozhodla udělat svoji legendární smaženici.
teď se přesuneme na rozhovor ne mezi 8 očima, ale tentokrát mezi 30. Rozdělají si to mezi sebou velmi zajímavým způsobem. Velmi zajímavě, neboli kriminálem. Děkuji za vaši pozornost a uvidíme se v dalším díle. Učující, nudnou a mučící hodinu hudební výchovy. Paní učitelka nás mučí už 6 hodin, nebo nám to alespoň tak připadá. Sami uvidíte. Dobrý den, dneska si řekneme něco o klavíru. Klavír má černé a bílé struny. Vy mě vůbec neposloucháte. Tak mi ukažte, co víte. Ale on toho ví hodně. My víme, že nejlepší je metal. Tak to jsem zvědavá. Never lay.
napadlo. Vy se tady hádáte, já vás učit nebudu. My víme. Nic neví. My víme. Tak to vidíte, skončilo to hádkou mezi všemi žánry a ani paní učitelka to nerozdýchala. Doufejme, že časem zmoudří a časem se dohodnou. O 20 let později se naše třída sešla na třídním srazu. Paní učitelka však nedorazila. To je škoda, protože by viděla, jak se tito dospělí lidé dokážou dohodnout a sehrát. Bye.
to je drona? Na tu donu? Potřeba nějakého dabla. Sežeň mi nějakého dabla, prosím. Ahoj, já jsem Anet. Ahoj, já jsem Linda. Ježiš, to je strašně skvělý, že nás prostě vzali do té role. Úplně nejskvělejší. Hele, kolik ti za tu roli nabídli? Tak málo. Málo? Kolik nabídli? To je. Dvakrát víc. Dvakrát víc? A z toho si nic nedělej, to je prostě tím, že jsem zkušenější. Asi jo, no, jak dlouho hraješ? Teď to bude rok. Ale já už hraju roky tři. Neboj, někdo ten talent prostě nemá. Na scénu přichází úžasná Amanda v role Sophie na písničku Honey Honey. Sophie se svým monologem. Strašně bych chtěla poznat svého vlastního tátu, ale nevím, který to je. Poslala jsem 3 dopisy, ale došly jim vůbec? Četli to? Zajímá mě? A přijede alespoň jeden z nich? A jestli ano, tak budu se mu líbit? Bude mě mít rád? Sophie, vůbec se nestrachuju, určitě se mi budeš líbit. Ale vůbec se neboj, tvoje máma by si určitě žádnýho suchara nevyprala. Přesně. Takže chápeš to, jo? Dona musela jedno léto vystřídat 3 chlapy. Tak my jsme už věděli, že běhli se, ale spíš jako chudák Sophie, ani neví, kdo je jí ta. Já si stejně myslím, že ani nepřijedu. Nemáš důvod po tolika letech. Vzpomínám si na naše léto v Paříži, kdy jsme šli kolem Seiny a pod Eiffelovkou jsme jeli krásáli. Byla svetla mýho života. Jsem strašně rád, že jsem ji potkal. Z toho jsme se užili krásné období květinových dětí a věřili jsme, že nikdy nezestáneme. Peace. Peace.
I can still recall our last summer. I still see it all in the tourist jam round the Notre Dame. Our last summer, walking hand in hand. Down on the grass by the Eiffel Tower, I was so happy that for you, but you have closed your mind. What have
think I understood. It used to be so nice, it used to be so good. Kdokoliv, jo, kdokoliv, jo, to si jako myslí, že by to za tebe
takže maskérka na plán, tady, tady. Stůj rovně. Tak, nekejbej tou hlavou, bože. Pozor, tak, čelo. Stůj, tak, no, krása. Dobře, takže scéna 66, trezor, kamera. Jede. Klapka. Scéna 66, poprvé. Akce! No pane Rudé, miminko, už je na cestě, tak jestli to chcete stihnout, tak si pohněte. Pane bože, už jsem na cestě. To si jako děláš srandu. Co si to zahrce, že odejde z natáčení takhle důležité scény? Já tady končím, tahle práce už mě nebaví, jako mě bavila dřív. Měl by mě zastoupit někdo, kdo si toho bude vážit. No co mám jako teďka asi dělat? Mám tam jít jako já? Když běžte tam někdo z vás, ne? Já mám krému. Já taky. Já neumím zpívat. Mě byste nezaplatili. Ale vždyť je to holka. A uklízečka. No dobře, tak jsem zavolejte. Ano, co se to bylo? No, tak trochu. Potřebuju, abyste si zahrála hlavní roli v novém filmu, který právě natáčíme. Samozřejmě. Tak šup. Dobře, takže máme novou herečku a teď si dáme tu scénu s tím trezorem. Kamera. Jede. Klapka. Scéna 66 po druhé. Akce! Ty na mě tupě zírá to trezor, nehradí jako známe i bez neznáří, že tam nepochybně něco schází, bez chyby totiž poděděli, velký trezor ocenali, mám tedy ztrátu, tam jde minimální. Pane bože, ty to je hrozný, tancuješ jako harapes do smrti. Můžeš tak být přirozená, improvizuj, ne? Ale paní režisérko, já to v životě nedělala a vy teď po mně chcete zázraky. Co mám jako dělat? Ježíš, tak si dostala šanci, ne? Tak improvizuj. A herečka bojovala. Každou volnou minutu se učila scénář. O choreografii se jí v noci zdálo. A její práce se časem vyplatila. Když pak šel snímek do kin, stala se z obyčejné uklízečky opravdová hvězda. Na mě tupě zírá potrizor, nehradí jako znamení bez neznáří, že tam nepochybně něco schází, vesky byl totiž poděkový, delký trizor. A jak dopadl náš slavný herec, který potřeboval nutně dojet za svou manželkou do nemocnice? Na to se ještě podíváme. Nebojte, všechno bude v pořádku, za chvilku jdeme na sál. Já chci si jeho manžela, ale má teď natáčení. Lásko. Vojto. Celou cestu jsem přemýšlel, jak bych to, co ti chci říct, vyjádřil písně. A teď mě něco napadlo. Když nemůžeš, tak přijdej. Nechci prostě s mami pič, co nejde, neexistuje, co nejde, neexistuje. Když nemůžeš, tak přidej víc, zakřiš prostě s mami pič, že to dáš, na to máš, že to dáš. Z plánu rychle sejde, hned náš důvod, proč to nejde. Jdeš o krok, ale o dva zpátky. Když nemůžeš se mnou, zkus se nadechnout. Je to zvláštní pocit, být do noci sám, že váš život teče dál, tak ho přece v sobě nech, než ti navždy dojde. Když nemůžeš, tak přijde víc!